Hledáte výjimečné bydlení v srdci Karlových Varů? Tento 3KK byt o rozloze 137 m2 v 7. patře s výtahem vás uchvátí. Dechberoucí výhled na Vřídelní kolonádu, řeku i jelení skok z něj dělá opravdový klenot. Interiér vás přivítá prostornou vstupní halou. Hlavní zónu spojuje obývací pokoj s kuchyní z přírodního kamene. 2 ložnice, 2 koupelny, 2 šatny. Soukromí i komfort na maximum. Sauna, masážní vana, klimatizace v celém bytě, dřevěné podlahy i okna s izolačními skly. Vše ve špičkovém stavu. Byt je součástí reprezentativního domu v historickém centru. V pěší vzdálenosti od kolonády, luxusních restaurací i lázeňských pramenů. V bytu můžete přikoupit parkovací místo v podzemní garáži. A lokalita Divadelní náměst přímo u Vřídla. Chcete spojit styl, pohodlí a jedinečné prostředí? Tento byt čeká právě na vás.